Ne, počkej, ono to je takhle, sleduj. Když jsi v divočině, tak chlap jako většinou rozdělá oheň, že jo, a... Takže když tak, jo. Dobrý, já tam jdu takhle, sleduj. Teď nebo nikdy. Bacha, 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 jsi nakažený, díky. Jo, takže zdravím lidi, Bubba, já vás vidím novýho videa a ještě předtím, než začneme tady s video, tak mi prosím všichni dejte support kreditu na Fortniteu v item shopu, jelikož mě to neskutečně podpoří, jdeme rovnou na video. Boring. Tady máš ohýnek. No, tak už jdu. No kde tady? Tady u mě. A zapálíš ho beze mě prostě, ty jsi fakt... No, já jsem, tak víš co, ne, počkej, ono to je takhle, sleduj, když jsi v divočině, tak chlap jako většinou rozdělá oheň, že jo, a... Ne, ten právě rozdělává žena a stará se o něj, aby nevyhasl. Co kurva? Počkej, co? No. Slyším poprvý. Nevím, jestli žiješ v džungli nebo tak, ale tady prostě jinak. 5 minutes later. Tak kde máš ten poklad? No, tady, u těch týpků. Jak jsou ty týpci, tak tam před nima je. Je tady třeba 10 metrů ode mě, ale týpci po mě střílej už. Čekaj, já je zabiju. Aha. Dobrý, tak hej, jdou po mně, tak teď to můžeš. Už ho otevírám. Pojď, jsou tady dva skary. Jakube! Odkud? Ale já mám úplně mega dobrý loot, tak hlavně ho neseberou. Nice. A vem ty dva zlatý skary. Hej, já budu muset ale do nějaký... Počkej, hej, kde tě mám revivenout? No. No? Hej, mám tě revivenout, mám mít magor. Ne, radši to nepůjde asi. Aha. Teď hovně, čau. Tak jsem hlavně ty skary. Tohle je skar. Takže když tak, jo. No nechci, když mě nerevivneš. Já mám udělat Mission Impossible, kvůli tobě. To tak blízko, kolik to bere, počkej. Já to vyzkouším, to je jako když jdeš do moře, sady. Jo, no to nebere nic, to je v pohodě. No, tak dělej, běž. Tak mám nebo nemám? No vem si takovej ten, vem si čtyřkolku nebo skuter. A tak kde tady něco takového je? Na druhé straně, tam vzadu, jak jsme vystoupili, že jo, z té čtyřkolky, to je u pirát kempu, to není v prdele, u toho pirát kempu. Mám 30 vteřin, chápeš to? Dobrý, já tam jdu takhle, sleduj. Teď nebo nikdy. Dobrý, tak to nikdy, na tak na to seru, tyhle. Jakube! Vítejme! Jakube, dělej! Mám? Ne, já se sem... Jakube! Vicky! Já tě nenávidím. Prdelko, já tě miluju. Nohama. Eventually. To už 10? Musíš ráno spát. Co? Teda. Ráno spát. 300 IQ. Ej Vicky, nech to na září. Z toho si dostaneš. Tady jsou frajeři. Pomoc. Kde? Prank. No máš. Vikčo, prank. Jsi však, jdi do... No. Ty jo, kap Vikčo. Ty jsi král komedie. Tady je rybník, se zase má tady. Tadyhle baráku s tebou. Uuuu.
Ty nějaký loot. Tvý mamky doma. Haha. Tvoje mamka je celý jeden loot. Dobrá, šedá M-ka. Znáš, to vezmeš ze začátku, potom zahodíš, když se naskytne. Pěkně. Bacha, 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 to je nakažený. Díky. Takže takhle. No a teď už trochu seriózně. Jak jste si asi všimli, tak video je poměrně krátké a hned si řekneme některé důvody, jelikož ne každý navštěvuje Viktorky streamy a myslím si, že si zasloužíte více seznámení se situací. Poslední dobou streamy u Viktorie, ta aspoň když streamuje se mnou, nejsou úplně to, co bych si nejvíc užíval. Protože ty poslední streamy, když jsem tam já, vypadají přibližně takhle. Já nevím, proč nemluví, já to taky nechápu. Ale tak... Kuba, jo, budem hrát s divákem a bude to sranda. A Jakub mlčí a všichni mlčej. A tak... A, no ale já nevím, co mám říkat a já to asi vím. Já asi ty jo, jsem normálně, že jasnovědec. Můžu se zeptat, jaký debil to tam furt píše? Tak to se vyjá kámu. Ty jeden mrňavej! No a teď jednoduše, proč vůbec na těch streamech nemluvím. Je to z toho důvodu, že ty streamy nejsou moje, jo? Ty streamy jsou Viktorky. Já jsem na něm jako host. Já jsem z toho důvodu, aby se Viktorka nenudila a abych si já mohl udělat popřípadě nějaký video pro vás, jo? Já tam opravdu nejsem z toho důvodu, abychom tam spolu trávili ještě další čas navíc, jo? My spolu trávíme dost času mimo streamy, například když spolu hrajeme nebo jdeme spolu ven, ale opravdu to není z toho důvodu, abychom na streamu spolu trávili čas, jo, to je fakticky dost divný trávit spolu čas na streamu, ještě takhle před tolika lidma. Ty streamy jsou hlavně proto, abyste se pobavili, ale jelikož já nemluvím, tak potom se nemůžete pobavit, takže to je důvod asi proč teď trošku ty streamy společně omezíme, anebo to minimálně zkusíme nějak změnit, protože tady ten styl nám poslední dobou mi přijde úplně nevyhovuje. Takže pokud v blízké době nevíde žádné video, tak aspoň víte, z jakého důvodu to je, protože spolu nestreamujeme a já momentálně nemám žádný nápad na videa, takže to bude pravděpodobně důvod, proč teď třeba týden nevíde video, ale hned jak vyjde, tak se budete mít na co těšit, jelikož to bude vlog z youtuberingu, na kterém když tak budeme 28.4. Takže sám určitě přijďte podívat, ale pokud náhodou za mnou půjdete, tak prosím, buďte na mě hodný, protože já nerad lidem koukám do očí, nerad si s nima povídám a celkově prostě nemám moc rád lidi. A nic proti vám, samozřejmě. Ale jelikož na mě tady z toho video působí strašně negativně, tak jsem se rozhodl udělat jednu velkou věc. Změnit písničku v pozadí. Super, že? Hned je to lepší. Hned to působí trošku víc tak pozitivně, že? Nebo ne? A dobře, zapomeňte na to, to je jedno. Každopádně, aby tohle video nebylo celý jenom takový smutný, tak tím mám pro vás takový zajímavý updaty, který by vás možná mohli zajímat. A jedna z nich je například to, že ten youtubering není 28. a 27. A hnedka další je například to, že pokud si pod mým support creatorem v season 9 koupíte Battle Pass, tak máte možnost vyhrát jednu ze tří Razer klávesnic mechanických, nebo jedny ze tří sluchátek HyperX, nebo jednu ze tří myšek od Razeru. Což mi přijde docela férový, protože to nikdo jiný nedělá. A zároveň bych strašně moc takhle chtěl poděkovat všem, co podporují můj support creator na Fortniteu v item shopu, jelikož díky němu budeme v červnu realizovat turnaj ve Fortniteu, do kterého se zapojilo spousty sponzorů a opravdu ceny jsou velké a nejsou to jenom ceny za výhru, ale i ceny za účast, takže pokud se zúčastníte, tak máte šanci vyhrát například oblečení. A teď už dál moc nevím upřímně, ale je tam toho dost. Je to, vím, že největší to bylo to oblečení, to byl asi největší sponzor, kterýho jsme dostali. Potom samozřejmě tam jsou peníze, potom nějaký periférie, nějaký merch a tady ty věci, bude to fakticky velký, takže se určitě zapojte a zapněte si zvoneček, protože je se na co těšit. No a to je asi úplně všechno pro tady se video. Já bych vám chtěl ještě jednou všem poděkovat, kteří používají můj support creator na Fortniteu v item shopu. Tady vidíte zase nějaký lidi, kteří mě podporují. Bohužel nestíhám reagovat na všechny, já vím, chodí mi toho teď trošku hodně, takže se omlouvám, že například neodpovídám nebo tak, ale kdykoliv to jenom jde, tak mám otevřený lobíčko na Fortniteu a hraju s každým, kdo jenom napojí do lobíčka. Takže pokud mě nemáte ve friendlistu, tak s ním určitě přijdejte a můžete si takhle se mnou zahrát jako kluci v pozadí. A to je asi úplně všechno. Já vám děkuju moc a dejte odběr a like. Mějte se pěkně. Čau.